V prostorách knihovny v Kravařích se uskutečnila přednáška o grafologii. Grafologie je nauka, která se zabývá přímým vztahem mezi ručně psaným písmem a psychickými vlastnostmi toho pisatele. Pokud jste se chtěli dozvědět něco o sobě, k tomu sloužila dnešní beseda. Protože se z písma dá tak jako z jiných projevu člověka vyčíst jeho momentální nálada, inteligence, emocionalita, povahové vlastnosti, tak k tomu slouží právě ta grafologie a právě proto jsme si dnes pozvali do knihovny paní grafoložku Dagmar Kravčíkovou, která nám to všechno osvětlí a ukáže nám takový začátek cesty, jak se dozvědět něco o sobě, něco víc o sobě, o svých vlastnostech, co bychom ještě víc, na čem bychom mohli pracovat, a nebo o vlastnostech druhých, přátel, kamarádů, partnera. Z písma lze vyčíst hodně projevů. Pro posluchače jsem si připravila základy grafologie, aby pronikli do tajemství písma, protože je to hodně zajímavá oblast a většinou to lidi zajímá, ptají se a je to vidět, že i tady mají zájem, že se zapojují. A pak v druhé polovině bych chtěla říct něco o grafoterapii, která je mladší a je už o tom, že se dá písmo i cíleně měnit. Beseda přilákala spoustu zájemců. Předpokládali jsme, že na dnešní přednášku přijde spousta lidí a opravdu se do posledního místa knihovna zaplnila. O tyto přednášky typu grafologie, numerologie je opravdu v Kravařích stále velký zájem. Čtenáři si mohou zapůjčit literaturu s danou naukou. I grafologie, i numerologie u nás v knihovně. Knihovna připravuje do budoucna plno dalších akcí. Ráda bych pozvala nejen čtenáře knihovny, ale i ostatní návštěvníky na další akci, která se bude konat 9. května, v pátek 9. května, a bude to přednáška o numerologii s paní Kristinou Peterkovou. Z Kravař Irena Machurová.